Zdravíčko, dámy a pánové, dnes navštívíme známého parchanta Oda, který je známý svým chováním k novým lidem. Člověk by si až řekl, že si nemůže pomoct, ale posuďte sami, on totiž tak trochu má problém. A ne problém k fyzický, i když ten možná taky, ale předpokládám, že on má problém spíš s tím, že tak trochu chlastá. A no, člověk, který chlastá, má ve většině případech dost slušný problém. Odův pes? Ale krása to dělá pejsek. No, vlastně že jo, on prostě jednoduše rovnou zalezl. Prejži má být bohatý, jo, vypadá to jako na slušný pozemek, jen co je pravda, mrkneme na něj. Tak, už ho tady rovnou máme, no jo, tyjo, ten má večeřu. Co to je, on má dostal rybu? Čka, fakt jo. Podle toho, jak je zakrvácená a posekaná, patřila tahle zbroj bojovníkovi. Jenže tenhle tlusťoch určitě držel častěji korbel než meč. No to rozhodně, když koukejte na to, jak tady to prdele žere a chlastá, doslova tady má flašky, ještě kámo, počkej. Je na ti to tady trošku, no jasně, že jo, redaňský ležák, pořádná záležitost, trošku ti to tady proberu. No jo, temerská žitná, no mě to je naprosto jasný, kámo, počkej, máš tady ještě soudek. Další chlast, tady těch chlastů bude sakra hodně, doslova i meloun. On je sakra, tak se zdá hodně, tak trochu zámožnej, takže schválně. Kdo tam? Jak seknul, lo? Zabývám se hubením potvor. Proč lezeš ze zbraní do mýho domu? Nemám nic, co bys mi mohl ukrást. Uklidni se, neublížím ti. Chci se jen na něco zeptat. Nic nevím a s cizími se nebavím. Jsem Geralt, teď už mě znáš. Tak se mnou napij, pane Gervante. Rozumíš? Kdo nepije, špehuje. A já špiony nerad. Napijem se. Krásu, tak jo, no, jdeme chlastat, proč ne? Zapomněl jsem na nejdůležitější. U velebníčka jsi byl? Jo, samozřejmě jsem u něj byl, ale mě docela dost udivuje, že on nejdřív se musíme napít, aby jsme byli opilí, a kdyby jsme ten prsten neměli, tak nás pošle ven opilí úplně největším způsobem a to je parchant, no ano. Samozřejmě. Bo on nám říkal, že cizí třeba ověřit. To mi prostě nemůžeš věřit, co takhle si dát znova pivo? A jasně, že jo. Prsten věčného ohně. To bude od velebníčka. No jak jinak, posílá mě totiž. Posílá mě velebný pán. Jak můžu pomoct? Velebný pán na nás vždycky myslí. Už se ke mně doneslo, co chceš. Mám problém na zahradě. Nejsem zahradník. Nech mě domluvit, pane Gervante. Před časem mi v zahradě vyrostly takový podivný kytiska. Jsou živí. Nevšímal jsem si jich, když byli malí, bo celkem užiteční byli. Mouchy a další hmyzáctvo požírali. A v čem je teda problém? Teď jsou obrovitánský. Velký jak člověk s velkýma větvema. Naštěstí jsou za dne zahrabaný pod zemí, ale i tak se bojím k ním chodit. A takže problém, jo? Takže jak to vypadá? 120 orénů mi mělo určitě stačit. No, kdo ví, kdo ví. Uvidím, co s tím půjde udělat. Za 120 orénů. Zaplatím ti 50 orénů. 50, a na to jo? Se napijeme. A tak napít, jako to nikdy nepohrnu, ale 50, ty krása, to je celkem málo. A ani o orén méně. Dva plevely za 70 orénů. To je i tak zlodějna. Říkám 120. Z něčeho žít musím, z něčeho pít musím. 80 a to je moje poslední slovo. No a do druhé nohy, spíš do třetí. to bude strašná přebíračka. Hrozné svinstvo. Dobrá, 100 orénů. Dohodnu to. Ještě do druhý nohy. Ty, ale on to je tak to dáváme, to prdele, to jsou echinopsy. Ale naštěstí hnedka vystřízlivým během chviličky. Ačkej, to potřebujeme silný útok. Tak, přesně tak, kolik jich tu je, dva plevely? Ne, v pohodě, prý jenom dva plevely. tak jak se zdá, tak nás absolutně nic ne, no, to je naprosto v pohodě.
Je dost zvláštní, že jsme absolutně během chviličky, no, vystřízlivěli, až na to, že to nedává trochu smysl. Hej, uhytuj to! Ty vole, musím být hezky v klidu, jelikož tady Geralt nedokáže. Do prdele, mi to hnedka kruší komba. Píči, možná bych měl vzít tu moji pochodeň a ty trochu je upálit, ale i tak to zvládnem. A vidíš. Tak, to by mělo být naprosto v pořádku, ne, hlavně až nezatasí ten meč. Důležité je, aby jsme si je ještě tak trochu vybrali a pak půjdeme do prdele, ne. Dobrý, v pohodě, už jsem se chvilku říkal, že tady budu muset kolíbat se, jako kdyby byl fakt ožralý, jakože jsme ožralý, ty kráso. Tak jdeme za ním. Tak kámo, práce hotová, přestaň, ty vole, úplně ožralý kámoši, skoro až. Ne, říkej, to musíš obejít, ty to je jedno z jaký strany postele. Prdele, fakt, že jo? No mluv! Mluvím, klid! Zabil jsem ty potvory na zahradě, zaplať. O co ti jde, pane Gervante? Chceš svých 80 orénů? Tady, prosím. Jak 80? Dohodli jsme se na stovce. Něco jsme vypili, ale jinak mě paměť většinou problémy nedělá. Tak teď poslouchej. Dobrá, tady jsou ty peníze, blázen. Říkal jsem ne v noci a popitý potvory ubíjet, ale ne, pan Gervant je tvrdohlavej a jde z něj strach. Lidi se nikdy nezmění. Za pár grošů pro vás krk nastavuju a ještě mě chcete okrást, ale nic. Hlavně nezapomeň říct velebnému pánovi, že jsem ti pomohl. Správně, ale kurva, rád on ještě dosovade chrápat. Kámo, pojď, já potřebuji s tobou žerat kostky. No mluv! Prčel, já už mluvím. A jo, že se zeptáme co na pár záležitostí. A hlavně pak ty kostky. Ty jsi voják. Ne, co je ti potom? Všiml jsem si té zbroje. Ta byla mého bráchy. Bojoval pod Brennou a v pár dalších bitvách. Nemám rád vojáky. Kromě bráchy, samo sebou. Neboj se, já nejsem voják. No mluv! Jasně, zvláštní bratra. Nejsou tu v okolí nějaké příšery. Občas je v noci slyšet od vesnice, jak od hrozivý, až toho mlíko kysne. Ještě něco nezvyklého? Jednou byla mlha tak hustá, že jsem zabloudil k baráku čarodějnice a viděl jsem, jaký tam do okna čučí bestie veliká jakási. Řekni mi víc. A kdo by tam zůstával, pane, co? Nejsem zaklínač. Ve strachu jsem se rychle vrátil. Málem jsem si hnáty polámal, ale bylo to velké jako kobila. A dýmalo to a jiskřilo, jako by to pec byla a ne potvora. Měj se. Jak jako měj se? Nová úroveň, bezva, ty krása, to je prakticky jen za to, že jsme udělali pro něj nějaký demetní úkol. Já, kámo, podílej, počkej. Tak. No. Ještě ty kostky, potřebuji, očkej, no se zeptám ještě na tady tu záležitost. Odo. Zdá se mi, že jsi zkusil pana Gervanta podvést. Co? Kdy? Nevymýšlej si. Zoltán mi říkal, že s tebou si klidně zahrát můžu. No mluv! No jo, takže už můžu brát kostky, jak jinak, jdeme na to. Nejvyšší sázky? Rozhodně, máme 1700 orénů. Někde jsem to schrastil, absolutně nevím kde, a doslova nám ještě pan velebníček rozhodně ještě nějaký způsobem odluží nějaký cash, takže ze mě teďka pak ještě skočíme. Takže nejvyšší možné sázky, lezem na to. Prosím, nějaký dobrý... A okej, máme tam pár, to je asi celkem v pohodě, zatím. Teď krásno, ale jenom jeden pár, to je v prdeli. Je to pár, on má trojce a máme 50, jak jinak... Nejvyšší možné sázky. Tak a jedem. Rovnou. Tak, prosím pěkně, dobrý, máme trojici. Dobré vyjet, zatím. Odo si zatím ani neškrtnul. Šestici, ty vole, ten parchant. To bylo jen tak, malé mu taky padla. On jediná možnost tak přes pětky je šestka. Okej. Zatím jsme v pohodě celkem, máme jenom jeden pár. Počkej, dva páry, to je do celkem nic moc, ale... Dá se. Nejvyšší možné sázky. Jak jinak? Já chci pořádně vydělat. A schválně. Může nám padnout dost dobrých věcí. Prosím, čtyřku nebo dvojku. Čtyřka, yes! Kámo, seš v prdeli. Já jsem to vyhrál na plný čáře. Teda pokud mu nepadne... Já dobrý. Naprost nebo dátku 244. Wow. Tak to jsme celkem dobře vydělali. Dobrá, doslova ještě zkušenosti navíc. Kámo, ještě si nikam nesnelehej. Potřebujeme se u tebe trochu utábořit, nebo na chvilku, jelikož v takovémto stavu nemůžeme jít ven do prdele, ještě nějaký talenty rozdělit a takhle. Tak, já si tu u tebe zdřímnu.
Díky, nové talenty, moc krát děkuji. Tak, to máme 6 bronzových talentů, to se mi celkem líbí. Takže, co by, kam bych si to dal, jasně ocelový, potřebujeme druhý level. Tady je zde, zde a navíc by se mohli ještě něco dál, ne? Čekej, to je nějaký krytí, to zatím nepotřebuju. Art by se, jasně, art rozhodně potřebuju. A tě co možná nejvíc, jasně, povalení, velmi důležité, well. A to je tak asi všechno, jelikož art bude mega důležitý, ho to rozhodně. Nepotřebuji něco náhodou, nějaká alchymie nebo takhle, Blizzard, nepotřebuju kočku, jo, jednu klidně, puštík na regeneraci. Já nevím, já ani moc nebudu, počkat, jeden bronzový za zrak chiméry, jo, to by se taky celkem dalo. Tak to rovnou i vytvoříme, žádný problém v tom nevidím. Dobrá, doslova jeden doslova tam mám, to je jedno, já se pak někde vychlastám. Tak jedem, hezky odpoledne, měl být žádný problém. Doslova takhle i vyhlujeme veškeré hápka, nemusím používat vlaštovku, nebo žádný jídlo, no, pohodička. A důležité je, že už nebudem vůbec obožralý. Kde je? Kam zmizel? On bude na zahrádce, ne zase. Tak, co? Za furt ten štěká ten čokl. Odův pes? Oni mu chybí ty kytky, že jak jsme je zabíjali v noci. No jak jinak. Vypadá to, že ten pes něco hledá. Pozor na ty ostny, štěně. Tohle není úplně vlídný. Co pak to tak pilně hlídáš? On něco hlídá, to znamená... Co tak, kdybyste se v noci vrátili tak trochu kuchnuli? Odolej tady pracuj na čemkoliv, na čem pracuješ. Dobrá tedy, jak se zdá, tak teď v tuhle chvíli máme Oda hotovýho a jediný, kdo zbývá, je a pouze Mikul. Ten parchant se skrývá přímo zde, ale v tuhle chvíli za ním přímo nepůjdeme, jelikož musíme ještě zajít za Kolksteinem, kterému právě ještě musím odevzdat gulí krev, jakož cash je velmi důležitý. A následně musíme zajít za velebným pánem, jelikož jsme byli u Abigail, která nám tak trochu potvrdila, že ona za to doprdel taky nemůže za tu bestii, takže asi tak, jelikož je to trošku složitější s tou bestii, takže asi tak. Ačka, tak kde pak máme Kolksteina? Měl by tady rovnou sedět přímo před náma. Teoreticky. Jo, jak jinak, než Radoslava kuře, nebo co to asi má. Co tě sem přivádí? No, ty mě sem přivádíš, já to gulí krev taky, ne? K čemu potřebuješ krev gula? Máš jí? Rozhodně. Tečkej, jasně jo. Klid, nejdřív zaplať. Potřeboval bych jí pro své výzkumy. Jo, takhle, ono takhle nefunguje. Nebo už to je hotový? Jo, dobrý, už jsem si říkal. 100 arénu? Jako, prakticky jsem to měl zdarma, prostě jsem procházel jen tak prostě divočinou mezi domama. Divočinou nedává úplně pětkrát smysl, ale jo, prostě a jednoduše jsem procházel mezi domama a prostě se objevil ghoul a já prostě, ale je to ghoul, tak prostě ho sundám a mám z něho krev. Easy. Prostě naprosto v pořádku. Tak, to by mělo být naprosto v klidu. Teď v tuhle chvíli musíme ještě skočit za velebným pánem a velebný pánovi to musíme tak trochu vyjasnit, že Abigail neboli Čeloděj. Pojďme si hrát na podřezávání. Jak na podřezávání? Pro tebe bestie. To prdele, ty děcka jsou hrozný. Nauč mě zabíjet. To je to, jaký děcka tady do píči jsou. Můžeš ze mě vyčarovat princezu. Jo, tohle to je normální. Udělám si prdel z toho trpasličího kováře. Jedna, naseru mu do mě. Bestie jde. To jo. Klik křivý. Ty vole, tady to je hrozný. Růzaděs, já ty děcka nechci absolutně poslouchat. Ještě zajdeme za mistrem lovčím, jelikož mám pocit, že potřebujeme získat klíč přímo od krypty, kam bychom měli jít právě za daným ghoulem. Ale fakt netuším, kde ten klíč se vná sehnat. Snad to bude mít on, kdo ví. Vítej. Jo, zdar, nemáš náhodou, já nevím. Jak ta příšera z krypty vypadá? Řekl bych, že to bude obyčejný ghoul, ale kdo ví. Podívej se sám. Já nevím, zase nám tak asi klíč nedá, co? Tak. Možná velebný pán by nám mohl dát klíč. Doufám, že velebný pán má právě ten klíč, protože pokud ho u sebe mít nebude, no, bude trošku problém. Zkusím se ho zeptat, jestli ten velebný, jestli náhodou nemá ten klíč. Jasně, že jo. Velebný pane? Mluv rychle. No, jasně, že jo. Tak. Už vím, kde se tady vzala bestie. Domýšlím se dobře? Vyvolala ji čarodějnice? Bestie se objevila kvůli lidskému zlu.
Ve vesnici se musel stát nějaký zločin. Abych zabil bestii, musím odhalit, kdo je vinen. To je zajímavé. Pokud ovečky bloudí, dobrý pastýř je musí přivést na správnou cestu, jinak padnou tesáky vlků. Musím schromáždit všechny vesničany. Tady je tvá odměna, zaklínači. 200 orénů. 200 orénů je celkem slušná sumička, jo. Tak, to mělo být v pohodě. Tak, kámo, potřebuji ještě tebe. Mluv rychle. Nemáš už ten klíč? Ty jsi kněz. To nedává smysl. Ohně. Ano, bezbožníku. Jedině věčný oheň nás ochrání před bílou zimou. A takový jako ty během zimy pomrznou. Vážně? Tak zní věštba Itlin, elfí vědmy. Ale nás věčný oheň zachrání. Vážně? Starý svět zemře a bude znovu zrozen ze zrna, které nevyklíčí, ale vybuchne plamenem. Protiřečíš si. Řekni mi, vědmáku, kdo ti dal práva míchat se do záležitostí lidí? Tobě, mutantovi zbavenému emocí a citu. Odpověz, kdo? Bez pochyby věčný oheň. Bez pochyby věčný oheň. Vrať se ke svému temnému životu, proměněnče. Bezva. Ještě jednu věc. Tento asi mít u sebe nebude, vysoce právě pro mě ten klíč. Předpokládám, že to bude mít asi nejspíš Mikul. Jo, vlastně, Mikul. Tenhle ten parchant by měl mít ten klíč nejspíš u sebe. Jelikož on má sám o sobě tu zakázku nejspíš od dost, jako je dost komplikovaná, jako je to komplikovaný, ale rozhodně to musí mít u sebe Mikul. Jelikož ten parchant ten klíč přímo určitě vlastní. Vzhledem k tomu, že on je s tím prakticky s tou kryptou dost propojený. Nuže, máme zde Mikula, ten parchant tu na nás doslova už čeká. Tak kámo, doufám, že budeš mít u sebe ten klíč navíc. Musíme pro něj něco udělat, takže? Halt, co? Jak co? Chci vejít do města. Do města nende vejít, bo je ta, jak se to... Karanténa. Jak dlouho bude ta karanténa trvat? Velitel asi ví, já ne. A velitel sedí uvnitř, že jo? Karanténa se týká všech bez výjimky? Nevím. Už si někoho pustil dovnitř? Když má glejt a ukáže, tak pouštím. Ah, promluvíme si. Ví velebné, že jsi tady? Rozhodně, žádný problém. Cože? To jo. Samozřejmě. Nevěřím. Máš od něj nějaký znak? A co takhle se napít? Teda, to je dobrý. Jen mu ukáž tu svou pazouru. Velebné pán říkal uctívat znak ohně, takže tě poslal. To rozhodně, a počkej, rovnou i kostky? To bychom taky rovnou mohli průbnout, co? Ty jasně, že hraje, ale jen o 10? To co je za amatéra, tak jo, no co se dá dělat, hold. Máme přes 2 litry, ty krásu, já jsem bohatý v téhle hře, jo, to se dá říct. Ty krásu, máme celkem docela slušný karty. Máme 2 páry, to je dobrý. Diabl má taky ty vole 2 páry, ale počkat, já mám vyšší páry, jo, dobrý věc, takže dodáme rozhodně 24. Tak, teď schválně. Tohle bude buď teď nebo nikdy. Prosím, ať tam je 4 nebo 2, do prda. Tak teď doufat, že mu nic nepadne. Okej, on chce trojici. A? Kokot jeden, fakt si myslel. Tak, to máme jednu část vyhranou, teď to chce další. Ohohoho, trojec pro nás. Trojec. A on mu taky padne, trojec, že jo? A ne, je v prdeli. Rozhodně nejvyšší možné sásky. Já tady teďka nahodím. Wow, on to rozvá lívnul, ten kokot. Tak, to by mělo být Mikul, máme ho doslova hotovýho, kompleto, to by mělo být naprosto v pořádku úkolově. Tyjo, už mám, ty zakázky se nám fakt hodně krátí, v kostkách jsme naprosto v pohodě. Musíme najít lepší protivníky, jelikož Mikul je zatracený amatér. Pojď sem, vole, odšud do té krypty. Velebný pán říkal, Jo, já vím. A Glade, jasně, zeptáme se ho na pár věcí ještě. Kde můžu dostat Glade? Glade má řád, věčný oheň pomáhá v boji s morem. Neviděl jsem tu žádného rytíře řádu. Možná by o tom mohl něco vědět velebný pán. On toho ví spoustu. Za optání nic nedáš. Zbohem. No jasně, že jo. Glade, velebný pán. Bezva. Takže, kámo. Velebný pán. Jo, jasně. Máte v okolí nějaké problémy? No, ta kartiona, mor, chorobisko ošklivé, lidi nám zabíjí, jak muchy kapají. A potvory tu taky máme. Jaké potvory?
No, vlky, oj, hodně je jich. A taky mrtvoláky a též elfy a koboldy najdeš. Vlci, koboldy? Říkáš? Pane, hromady jich jsou. A normální čokly taky. Jakoby je chytil za uši skaběs. Dřív jsem po nich šutráky házel, abych se pobavil, ale teď bojím se. Aha. No. No, prostě v klidu. Velebný pán říkal, že bych mohl s něčím pomoct. To je fajn, bo mi řekli, že se mám zbavit mrtvoláků. Mrtvoláků? Jo, pan velitel povídal, že třeba jít do krypty, kus tady po cestě. Ale já nikdy předtím nebojoval, akorát nějaká ta facka, bojím se. Mrtvoláci říkáš? Prosím, pane. No jasně, že jo. Hele, jdeme na to, v pohodě. Jsem zaklínač. Zlikviduji mrtvé a ty mi pak zaplatíš 200 orénů a řekneš velebnému pánovi, že jsem ti pomohl. Dobře, pane, řeknu, co vím, ale moc toho nebude. A bohatý taky moc nejsem, ale dobře, mrtvoláky třeba pobít. S Bohem. Prej není dost bohatý, tyjo. Tady 200 orénů mi za to dá, že vykilím kompletně celou kryptu. A stejnak bych tam šel kvůli tomu, že tam je obrovský ghoul a Mr. Lovčí mi pak za to dá, no trošku větší další cash. Ale je dost zvláštní, že za tady tu jedinou kryptu mi samotný Miku, který jak říkal, není tak bohatý, tak mi dá 200 orénů. 200. Doslova 200. Už jen kvůli tomu, že samotný velebný pán nám taky dal 200 a řekl: vesnice, to jsou daně, totálka, kámo, celá vesnice se sloužila na 200 orénů a sám Mikul, hle, v klidu, vole, tady na kapsách mám prostě 200 pro mě drobáky, ale v klidu, kámo, tady já držím straš a tady prostě mám tolik prachu, jen tady stojím na místě. To je skoro až sakra zvláštní, že Mikul má prakticky větší prachy než samotný Odo, který by podle velebního pána měl být ten nejbohatší v celé vsi. I když možná Haren bude, už jen kvůli tomu, že právě funguje s těma zbožím a vším spolu jako velmi nelegálníma věcma, ale spíš bohatší, jo, to se zjistí. A místo moci, bezva. To by se mohli vyrovnou využít, když takové zmu, když jdeme do té dané krypty. Tak, jasně, že jo, provedeme tak trochu. Rituál magie, jo, lezem na to, co na to hezky hodilo? Jo, takhle, zvýšení moci o 100% našeho znamení, což se hodí. Dobrá, tak ale počkat, já se potřebuji vypít, to, jo, ten zrak chiméry, že bych to taky vypil. Já mám to jeden bronzový talent, prostě to do sebe kopni. Zrak chiméry, dost zvláštní, ale nemáme jeden bronzový, takže to je bezvadný. Dobrá, jdeme do krypty, znamená, že potřebujeme použít kočku. Jo, tak, to by bylo v pohodě. Takže, lezeme dovnitř. Je, kompletně vybít. Ghouli muselo přilákat tělo té dívky, kterou nejspíš zabilo to, co je v téhle láhvi. Pěkný úhel, děkuji pěkně. vývojáři vědí. Co pak to je hezký, jo? Lahvička? Jde to sebrat? Máme ji? Jo, máme ji. Ale jen skleněná nějaká dementní, očkej. Jo, jasně, ona je už takovou chvilku tady leží. Ghouli, jasně, pojďte vy hovada. Někde tady máte svého kámoše, tak trochu většího zmrda, kterého se musím tak trochu postarat. A další zmrd, jak jinak. Já bych měl možná, jasně, já jsem to trošku vylepšoval, jsem jste viděli, jaký talenty jsem dával na své zbraně. Přesto, ono předpokládám, že to i tak nebude stačit na toho obrovského, jelikož byl to celkem velký problematik. Ten zmrd dělal velké problémy, možná si ještě musím rychle vypít nějak tu vaštovku, až zabiju tady toho zmrda. Tyhle, protože mu moc neubíráme, tyhle, to jsou zmrdi. A jak jinak, tak jo, ještě průbneme rychle tu vaštovku, jak je to vlastně písmeno? Jasně, já to na jedničce. Tak jo, pohodička. Takže, ještě trochu probereme. Tu ghouli krev už nepotřebujeme, jakož Kolkstein tak trochu už mám splněnýho, ale bílý ocet se rozhodně hodí. Takže, kde pak ho máme? Tady je klasický ghoul, on by měl být hodně daleko. A další místo moci? Tak provedeme další, proč ne? Jo, prostě dvojnásob, žádný problém, tak pojď, kámo. Jo, takhle, on je zatím. Ten zmetek doslova je schovaný. Kruh, jasně. To je ta část, to vybiju. A jo, takhle. Já už si to pamatuju moc dobře, ten ghoul je až sakra daleko, za tím harampádím. Tak pojďte, mám tady skupinový styl, jste takhle věkně u sebe. A vidíš, žádný problém, tyba, to bude řezačka. To je řezačka, a pojď. Tak, teď, dělej, použij to. Dělej.
Ne tohle, vole! Jsem děláš prděl! To zní nějá prděl! Použij to! Jo, tak jo, no tak ono to zdá se pro ně úplně pětkrát nefunguje. A jedno, budu je muset tak jak jinak sundat, já musím pak zjistit, jak si do prdele to znamení do prdele dává. Skruné znamení, fakt, že jo? Prostě použij. Jo, takhle je to. Konečně. Zjázně prdel, fakt, že jo? Až teď, konečně. Jsem ho musel dručně nakliknout, protože fakt nevím, jak to na klávesnici je. Tak, zabij posledního zmrda. Ten teď dělá vždycky nějaký problémy. Tak, to měl být poslední. Vezmem si oheň. A podle toho, co si pamatuju, tak doslova ta část by měla být průchozí až po nějakým čase. Ale rozhodně by měla být průchozí. Jo, máme jenom 3 vlaštovky, do prdele, já jsem jednu spotřeboval dvakrát. Dvakrát jsem si prostě musel vypít kostky, kdybychom je náhodou neměli. A to je jedno, prostě máme trošku zvýšenou toxicitu, to nevadí. Igni, jo, Igni se hodí, to je v pohodě, to je celkem dost slušná, hlavně proti těm echinopsám, echinopes, nebo prostě tyhle ty parchanti, ty kytky, aspoň dobře zapálíme, a pak ještě máme dobrý proti ještě jinakým kytkám, které jsou prostě problematičtější. Jo, tohle ta věc, ta se musí tak trochu provalit, ale myslím si, že to já sam o sobě neudělám, tohle takhle to nepůjde, jelikož to provalí trošku až později. Ale jenom nevím, jak to bude fakt až možná až potom, co projdeme samotný ten s Mikulem, nebo jak to funguje. Ty vole, ten parchant, tak pojď, kámo. Tak pojď. No vidíš. Ten parchant se chcípne. Nějaký zelený, no zvláštní, zase nějaký druh toho gůla. Je zvláštní, fakt nechápu, co tady to prdele dělají ty gůlové. Ono jasně, máme tady kryptu, že tady přilákalo to tělo, ale nedává skoro až smysl. Jo, tak to byl poslední. Tak dělej, já tě potřebuji vybrat. Právě jako nějaký speciální člověk, nebo tak něco, prostě mrtvolka, prostě gul, no, ten má tu nekrfágy. A je strašně hovadinovatvorný. Tak, to by měla být kompletní krypta, vypil jsem asi 2 vlaštovky, je to hrůza, já vím, ale tak ho, co se dá dělat, život je takovej. Ono, ve skutečnosti se to možná bude i tak trochu jich hodit. Jako nebude se hodit, jelikož se nám to nestakuje, přepokládám. Rozhodně se nám vlaštovka nestakuje, jelikož ta svině prostě dělá svoje. Proč jsem vypil 2 vlaštovky? V většině případech to fakt nechápu, ale hold, stalo se, jako jsem dement, že jsem vypil 2 vlaštovky, jelikož jsem nevěděl, jak se naklikne ten dementní art. Kdo je to? Krucinál, ono tady fakt není, jako ono tady nějaká píčovina, ono tady... Není to na F1čce? Ne, F1 ne, to je F1 ne! Zpátky, jo, jasně, to jsou tyhle skurvený pohledy. Na to šát nebudu, jelikož vím, že pak tu možná určitě půjdu tak trochu potřebovat, vzhledem k tomu, že jakmile... Co to je? Tak to ne, kámo, tak tady to hezky ukládám. Tady rozhodně, tamhle mám tak trochu problematika. A vypadá to, jo, salamandra, máme tady, jsou to zmrdi a mají tak trochu problém s Kolkstýnem, jak se zdá. A Mikule, co takhle to vyřešit? Ano, tím to bude. Svou dílnu nevydám ani za všechny poklady světa. Rozmysli si to jinak. Jinak co? Zaklínač, zapte ho. To není příliš pravděpodobné. Asi tak, jelikož jsme zrovna do prdele. Dostali jsme tě, zaklínači. Měl jsi nechat salamandru na pokoji. Tenhle most se stane tvým hrobem. Problémy? Tak pojďte, vyhovada, já vás tady všechny rozsekám. Ačkej, takhle. Pojď, vole, skupinový styl, všichni tu zahynete během chvilky. Stop pro, jelikož skupinový styl mám hodně vymaxovaný. Teda, ne tak, ale mám. Tak, tohle rychle parchant to rozsekej, ty vole, to je zmetek, pojď vole. A rychlost, no jo, mágu, to určitě, co takhle, já nevím, využít. Čkej, já to potřebuji rychle nějak vždycky fungovat. Tak, pořádně ho seřeš, jako úplně řeže. Kolkstýn je mrtvej? Doufám, že ne, ty vole, toho parchant to ještě potřebuju. Poslední zmetek, žádný problém, wow. Tak si je ještě trochu proberem, taková čistka. Zachránil jsi mě a taky mou laboratoř, moje křivule, kádinky, alchymistické nádobí, všechny moje poklady. S tím nemám problém. Vím, co způsobilo ty události, které jsem právě viděl. Salamandra potřebuje vybavení pro ta ukradená tajemství. Bez něj jsou jim zaklínačskému tageny k ničemu. Skoro ukradli Kolkstýnovi poklady.
V Kaer Morhen se jim to skoro povedlo. Skoro znamená podstatný rozdíl. Kdybych se rozhodl zůstat s Vesemírem, mohlo to být všechno jinak. Tím spíš, že se tu objevili kvůli mně, tedy kvůli rozhodnutí, které jsem kdysi udělal. A kdybys znal předem výsledek, rozhodl by ses stejně? No rozhodně jo, už jen kvůli tomu, že místo těch parchantů, který jsme pobili ve velkém počtu, by tady byl tak trochu zmutovaný pes. A ten zmrt je trošku obtížnější než tyhle ty zmetci, takže já myslím, že jo, jako já bych šel rozhodně pomáhat turisticky z začátku. Ano. Ano, bylo to správné rozhodnutí a už jsem se vypořádal i s jeho následky. To mě nepřekvapuje. Vypadáš jako někdo, kdo se nikdy neolíží zpět. Až budeš potřebovat přísady do nějakých lektvarů, zajdi do mého krámku ve Vizimě. Udělám ti dobrou cenu. Zbohem. Tak jo, jste v pohodě. A Mikul k tomu, jasně, že jo. Toho starucha jsme nemuseli hlídat. Už zase bude kafrat. Na co? Ten staruch mluví a mluví, až mě z toho bolí hlava. Radši ho neotravuj. Je to mocný alchymista. Kapitán řekl, že mám pustit jen toho, kdo má glejt. Já vím. Zítra se přesouvám k Mlýnské bráně. Tam budu stát. Máš propustku? Tak mě hledej tam. Dobré vědět, kámo. Tak, ale už jsem splnil tvé úkoly. Jep. Zbavil jsem se k hůlu v kryptě. Děkuju vám, pane, na stokráté. Tady tohle, to je můj měsíční žolt. Kamarádi budou mít radost. Chtěli z krypty poklady vykrást, lopatu vzít a skrz dí se provalit. Uvnitř jsem našel tělo mladé ženy. Její pozůstatky přilákali k hůli. Ilsa? Ne, to není možné. Já ji miloval, hrozně miloval. Nevím, jak se jí jmenovala, ale zřejmě se otrávila. Ne, ne, ta odporná vědma otrávila moji Ilsu. Děvka ďábelská ji otrávila mou Ilsu. Ne! Je mi líto tvé ztráty. Ale měl jsi mi říct něco o salamandře. Mají glejty jen oni. Nech mě být. Máš zlé oko, přináší zlé zprávy, jdi pryč. Nezapomeň říct svému pánovi, že jsem se postaral o ty ghouly. S bohem. Ten Kokstín do prdele dělá do prdele za týma mýma zádama. Nová úroveň, 200 orénů a prej podle něho měsíční žolt. Lol. Ilso má lásko. Ilso má lásko. Bezva, tak ten už nám nic neřekne. Tak, ještě trošku probereme, ne? A možná ještě určitě tak trochu střihnu záležitosti. A no, dostaneme se tak trochu do jiných záležitostí, jelikož já se musím dostat ještě do té krypty. Jo, jelikož v té kryptě bude ten takzvaný ghoul, jelikož mistr Lovší na mě řekl. Temerský železný meč, ten se hodí. Tak toto, to je k ničemu, kde ten mák? Já ho tak trochu potřebuji taky najít, ten by měl být on, ne? Ne, to není on, brože salamandry, jasně, jasně. A to jsou nic moc, kurcinál, kde je ten dement? On tady by tady někde měl být, není to Ostovon? Ne, ne, ne. Já možná jsem ho už vybral, nebo skončil někde v jezeře, nebo v čemkoliv, co tady je. Prachu mám celkem dost, takže žádný problém, volně tady to. Dobrá, takže já to udělám tak, že já tady přesunu tak trochu čas, udělám si tady menší reality check, jo, já takzvaně, a víceméně se dostaneme do té krypty, jelikož oni jak říkali, jelikož Mikul říkal, že chlapi, tady ti dva nebo kdokoliv jiný, by měli být ti ty cápci, který by měli takzvaně obkopat ty kameny, co tam právě bránili, aby jsme se dostali k těm dalším gůlům v té dané kryptě. A tam se právě musíme dostat, protože potřebujeme další trofej, aby jsme pak ke konci měli mít tak trochu lepší sekačku a já to ještě musím dneska průbnout. Takže, jop, hnedka tam u toho budeme. Během chviličky. Takže zjistíme, zdali teda to skutečně odházeli, anebo to taky neodházeli, to je jejich věcička. Tak, ačkej, ještě si samozřejmě zapálíme ohýnek a mrkneme se na drát, takže očkat. Alchymy, nekoukám, že se tak nemůžu, jakož nemám tvrdý alkáš a blíracek, tak ty nemůžu vůbec vyrobit, jakým smůla. Mrkneme se na ty, na úrovně, jasně, máme 4 kousky, bronzový, tečky. Silný ocelový, tak to bys mohli dát rovnou sem a pohodička. A jeden ještě semele. Jelikož při 15% životu budeme mít trošku lepší zranění, tož se hodí.
Tak, hodíme si pesky odpoledne a mizíme přímo právě do té krypty. Měla by být odházená, jelikož podle Mikula to má tak trochu větší význam pro ně. Jelikož, no, víte, jak to funguje. Jeho kolegové tam chtějí poklady a veškeré záležitosti, takže tam teďka vlítneme. Můžu to vzít? Já ještě tak trochu místo moci? Se mi určitě bude hodit, jelikož víceméně to potřebuji určitě. Jo, síla znamení, aspoň pořádně rozsekáme daného parchanta. Tak, už jen kvůli tomu, že se jedná o kryptu, tak budu muset zase vypít kočku a danou vlaštovku, až potom co... Jo, je to odházený, bezva, to se hodí. Kočku, mám ještě dvě, by měl být v pohodě zatím. Tak, jdeme na to. Ilsu tady pořád ještě má, Mikul. Mikul ji pořád ještě neodstranil. Wow, no nekecej, tady máme ty kumpány. To jsou kreténi. Oni fakt tady, ty gulové je totálně roztrhali. Prej, že tady kvůli pokladům, to ještě tady odstraní. A řeknou si, to je zadáčo. To určitě, kámo. Teď jsem vylepšil silný, ten silný útok, který byl silný mod, takže by měl být mnohonásobně lepší proti gulům. Schválně. Vypadá to, že jo, je to víceméně silnější, ale za s těma hromadama by neměly být ty základní zmrdi. Někde tady by měl být opravdu obrovský řádný gůl, kterého nevím, jestli sundám. Bude totiž trochu problém ho vyndat, jen co je pravda. Há, problém? Pojď, vole. Ty krásu, to jaký salta. Ohojo. Tohle je slušný, já jsem rád, že to znamení, ono je to sakra mocný, extrémně mocný. Tady to bude rozsekat, to bychom se možná měli pustit do toho. Tak, dobrý, to by měl kompletně probereme, jelikož pak jejich záležitosti pak můžu někde využít v alchymii a takhle. Tak, dobrý, co to je další? Já další části, určitě mu bude někde dál 100%, já se potřebuji dostat přes tohleto. Tečkej! Tak, a je to krások, opatrně, trošku se nám to tady rozpadá. Trůlička, co máme hezkýho v trůličce? Orény a nějaký ty pořádný záležitosti. Rtučový rostok, Louis, já nevím, jestli Louis potřebuju, Louis nepotřebuju absolutně vůbec, takže počkej. To si napíjí, to se trošku se je to nějaká dementní švestka nebo borůvka, on to fakt musí sežrat všecko. Tak, ale počkat, kde jsem to tady? Ty vlasy, do prdele, skurvený vlasy. Ok, já tím to teda nechám bejt. Co takhle tady, něco takového pěkného tady je, nic tady pěkného není, tady si to projít nemůžu. Takže lezeme dál v kryptě, jelikož co si pamatuju, bude to extrém. Jako, já nevím, jestli ho sundám. On je fakt hodně těžký, ten velký parchant. Ale rozhodně tady budu prohledávat kompletní každý zákoutí tady budu rozhodně prohledávat, jelikož ty orény, kdyby tady byl jeden jediný orény, jako kdybych byl v Hobbitovi zasraný šmak, tak s ani s jediným orénem se nechci rozloučit, v žádném případě. Prostě ne. Že by to bylo tady? Kdo ví, čkej. Já mám tě, no to doslova chytlo. Jo, chytně ho, zabo. Dělej, do prdele, on to neudělal? Jsem dělá prdel. A tak co se dá dělat, hold? Ono to nikdy nevyjde, jakož Geralt se prostě neuráčí bojovat. Jo, prostě jeho blbosti. Dělej, urvi mu všecko. Já potřebuju rychle nějaký elixír, hezky si ho vypij. Vyhlaštovka rozhodně bude potřeba, hlavně budu si držet hlavně energii, jelikož je budu velice potřebovat. Na to, že mi ubírá už jen ten základní ghoul, tak mě to dost překvapuje, jako, ne, že by mě to jako překvapovalo, ale je mi to naprosto jasný, že mi ubírá, ale kurva drát. Ono, jak se zdá, tak ten velký parchant bude tak trochu větší problém, než jsem si úplně pětkrát já osobně myslel. Dobrá, tak, to mělo být ta část. Schválně, bude tady vevnitř nebo ne? Jo, Ozreal, to je on. Obrovský parchant, ukládám a jdeme na něj. Jsem to tady ukložil tak třikrát, ale to víte, to je růza. Tak, kde pak ho máme, toho zmrda? Jo, dvoumetrovej parchant, čeká tu přímo na nás. Tak pojď, kámo. Zmrd obrovský, jo. Pojď, vole. Veškeré skilly využijeme přímo zde. Vypadá to, že je tak trochu v prdeli. Jo, máme ho, kuchni ho. Ten parchant, ty vole, Geralte. Jak to, že ho to doslova nechtěl nic udělat s ním, tak ještě jednou. To prdele, to na ně nefunguje. Skurvená energie, budou muset sundat, zdá se, Ručo. A on taky skáče, to prdele, on mi ubírá jako svině. Klid, kámo, to píči, on ubírá jako svině. Kámo, klid. Klid, toho to by mělo do prdele, on mě tady zabije. On je doslova zabije, srazil nás na zem, jsme v píči.
Dirote, ne, on nás zožere, skoro nekrvácení. Klid, kámo. Útok, jas, zapo. Jo, kurva drát, tak málo životama. To bych ho do sva nedokázal sundat. O, díky bohu, jo, prdele, to ukládám, Parchant je mrtvej. Díky. Hluva Al'Ghul, tohle nebyl ghoul, tohle byl Al'Ghul. Zatracený Parchant. Máme ho. Yes. Doslova tady měl svůj vlastní kolekci mrtvol. Co tu hezkýho máš? Jo, další červený meteorit. Jo, jak jinak. Všecko potřebuji. Dej si borůvku, určitě bude potřeba. Už jen kvůli tomu, že potřebuješ doplnit trošku víc životy. A další, koukám další trulička. Co hezkýho tady hezkýho máš? Další? Jasně, jak jinak. Louis, zatracený Louis. Kde pak máme ten dementní Louis? Vyhoď ho, vole. Odložit předměty, vyhoď to prostě, je to píčovina, nějaký dementní Louis. Nic dalšího tady nemáte? Jako celkem v pohodě bych řekl, koukám, že tady toho bylo celkem dost a víceméně tady už nic dalšího ani není. Tak jo no, to by mělo být obrovský zmrt, který nám tady dělal víceméně problémy, jako jen co je pravda. Jako já jsem sám rád celkem překvapivej, jako překvapilo mě, že jsem ho sundal na ten poslední hub, jako stačila jedna jediná rána a byli jsme tuhý, nahned. Chcípli jsme, ale furt jsme lepší šťastlivci než ty dva zmrdi, který přišli jen kvůli tomu, že si mysleli, jo, poklady, největším způsobem tady vykrademe tu celou kryptu, namastíme si kapsy a žádnej problém. Jo, až na to, že oni tak trochu schytali největším způsobem bídu, takovou bídu, že... taková smůla, kamarádi, taková smůla. Tak jo, no, jak se zdá, tak půjdeme ještě zatím za mistrem lovčím, které si právě potřebujeme právě vyzvednout tady tu řádnou odměnu, jelikož máme jeho čelist, dolní čelist, koukám, že jo, no, jako je to paráda, jen se pravda, to je tam takový pěkný teleportem, víte vy co, já vám to pěkně střínu před pana mistra lovčího právě, který nám pak dá tu danou odměnu, to by bylo slušný, co? Nože, mistr lovčí přímo před náma, jedná se o úkol, samozřejmě král krypty, zatracený Al'Ghul, který nás tam málem sundal, jedna jediná rána byl by se mrtvý, ale přežili jsme to zázračným způsobem díky Ardu, za což jsem celkem rád. Tak schválně, jak moc, kolik moc orénů, kolik nám zaplatí za takového obrovského Parchanta, no to se zjistí. Vítej. Zar. Zabil jsem tu nestvůru z krypty. No do háje. To nevypadá na ghoula. Tady máš 200 orénů. 200 orénů. Jo, já sám jsem rád. Celkem docela slušná sumička, jako kdyby to byla zase, jako kdyby se složil samotným kůlmisíčním žoldem. A nebo celá vesnice od velebného pána. Taky možný. Dobrá, tak jo. Jak to vypadá, tak v příští epizodě právě dokončíme první kapitolu, už jen kvůli tomu, že musíme zabít samotnou besty a zároveň musíme samozřejmě hnedka za začátku první epizody, no další epizody samozřejmě, se tady musíme promluvit s tím? S velebným pánem, jasně, že jo, musíme promluvit s velebným pánem a tak trochu zakončit tu část, no. Tady to podhradí, ono to bude trošku zvláštní, hlavně samotná bestie, tam je tady useká k smrti, jako absolutně si nedokážu představit, že bych ji doslova sundal na první pokus. To se nedá. Jako jo, dá se to, ale do prdele, budete mít takové štěstí na hard, že ji takzvaně omráčíte a suknete ji úplně stejným způsobem, jako jsem sundal toho ghoula. Jo, samo sobě to bude extrémně těžký. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.